Zdar lidi. Tak, vítám vás zase u dalšího videa. A teď si uděláme to, že si hodíme železo do pece. Vytavíme si ho. Uděláme si sekeru. A půjdeme na stromy. Nemám plugin, když se jako zničíte ten poslední blok od stromu, takže to celý spadne. To nemám. Klidně se můžete kouknout, jo? Vidíte? Nemám. Ani bych si to nemohl představit, kdyby to celý spadlo. Já umím si to představit, ale pro mě je to zbytečný. Tak co, cikáni už si to vzali? Jo, vzali. Přemýšlím, kde si udělám. Slapica. Máme maso. Druhý úkol splněn. Truhla. Další úkol splněn. Tak. Tam hodíme tohle. Torče a jdeme pokácat nějaký stromy. Vidíte, už se stmívá a já potřebuji vlnu, abych mohl udělat postel. Tak nejspíš asi půjdeme dolovat. Hele, sugarcane. Jo, kdybyste si říkali, co je to sugarcane, tak to mám, to je tamhle to, to je tejto světlý, jo, tejto. Teď co teď roste, tady. Natáčím druhý díl, teda první díl, akorát, že už jsem si to tak trochu připravil. Druhý díl, ten vyjde zítra, někdy. A hodíme si tam tadyto. Vezmeme si jenom k sobě tohle. A jdeme dolovat. A do hřitě. Jdeme dolovat. Jdeme dělat doly. Tak. A iron. Tak, ještě tam je 6 ironu, dobrý. Do šubu. Tak, oh fuck, oh my god, is help. Tak. No a teď to můžu, tak. V dalším videu nazdar, čau.